Janko. Dobře. Dojdete, pojďte, něco vezli a po zbytek se vrátí. Ahoj. Ahoj. Cože? Pojďte, chlapí. Chlapí, my zabereme mít místa. No. Co nejdýl, protože je to musí dár, takže je to všechno jinak u nás, znamená jeden pro vás, protože pak musí dostat větší, takže to nesmí, a takže musí to rozumět, musíte nás tlačit před cestou. Já nevím, tak. No, musí se to tam naspat, musí, on už to nedává, musí dostat větší, za pivov je totálně zasekaný. Teď nás to dáme, ano. Tam už jsou vesnice, když jsem tam viděl, nevím, co všechno. Oni to budou muset posunovat, každý má svoje určené místo přibližně. Jo, ale... Ještě máte jedna věšice. Oni jsou ještě polázeno před námi. Thank you.
máte dobré strategické místo teda? Tam ten koní přeslává. Aj tak. No, jenom si brzdil pán, víš? Už vidí mají koně. Já taky. A kočá. To je vůz, jenom, to není kočár, to je vůz. A vás vyšadí tady ochromí geto. Tam nemá cenu je. Jo. Tak, budeme tady více. Nebude nás, ale... Super, v pohodě. Kdy se budeš se čeptat na?
sebe. Tak. Hej, Joška. Zpěrný klinčů. Teď klinče. Čata. Thank you.
Thank you.
Já vás tady jménem spolku přátel Rachel Lukoš srdečně zvu. Je to posedenácté, co se tady setkáváme. A mezi tím se stalo spousta věcí. Hlavní událost byla ta, že jsme konečně dokončili našu stavbu, kterou budeme od roku 2010, včetně vybavení. Takže ještě bych upozornil pro ty, co i ten stan je náš, toho, že jaký spolkovice a všetě nábytku vnitřního vybavení, protože a sami bychom to nezmohli. Jsou to evropské peníze přes Zemědělský intervenční fond Brno s pomocí Kyjovského Slovácka a obce Vlkoš, která nám půjčovala na to vybavení. Ještě bych chtěl upozornit, že tady pokladna, kdo si ještě nezakoupil za 100 korun listek. To jako musí být, protože furt ještě doděláváme, ještě budeme pořizovat výtah a takové věci, které už nejsou na překážku, aby jsme pořádali nějaké tady akce. Už je to až skolaudované. Takže vás vítám, příjemnou zábavu a veselo. Výborně! Všetci poslouchajte, abyste věděli, že se ta hora zarazí, pravda. A včíl zaspívajme svatému Ludmarovi, patronovi vinařů, za to, že do včílku ty vinice chránil, že teď to bude na hotaři. Už bude, ale i hotaři budou něco dělat, ne? No, tož tak. Tak dávajte pozor. Oh, yeah.
Zákony a nařízení. Pane Horný, ujměte se svojí povinnosti. Ano, ne, jenom musím zjistit, kde mě to někdo. Ale to zase neumí, ježišmarja. Ne, to musí mít úřední. Víš, kolik je to artikulí? Šest tým. Já je tady mám, šest. Chlapi, nehádejte se, já to mám upravené a jejich sedm. Keca, šest. Mám jich sedm. Sex to je šest. Sex je úplně něco jižšího, to nevadí. Od této chvíle, na základě nařízení komorníka moravského item vrchního cudaře, item správce panského majetku v tento teritoriu Soběreja z Hvězdic, poslouchejte následující. Ad primo, od této chvíle bude hora zaražena a do vinohrada nesmí vstoupit muž ani žena. Pouze žena v požehnaném stavu může vstoupit jenom po krajní hlavu. A jestli si ji zažádá a hrozen zkusí, na kůl vinohradní dolar položit ji musí. Ináč nesmí nikdo bez ohledu na postavení či původ a neomlouvá to pro žádný vážný důvod. Zastav! Nežene, která bude říkat, že od včerejška je v požehnaném stavu. Pokračuj. To se dá poznat? No právě, že ne. Nezneužívat, jasné. Ticho. A sekundo. Toto se nikému v žádném případě nepodaří, protože to budou bedlivě hlídat vybraní hotaři. Ti budou richtářem pod přísahu vzatí a každého lumpa předvedu, kdyby ho měli aj vytřepat z gatí. Ad tercio, hotař,
a dneskama chce, musí vždycky rázně do akce. Nesmí chrápat tady u svatého Urbana nebo čučet se založenýma rukama. Oči musí mít dravca ostřížat, a i kdyby byl hned na protěžu kříže. Ad quarto. Hlídat musí vlkošské viničné tratě. Achtel, grejtík, zajíčák, aby ho neobalamputil nějaký mazaný syčák. A když ho chytne příčinu, nemusí se hrát na hrdinu, ale palicu mu to má spočítat za celou rodinu. Ad quinto. Když budu mít hotaři ráno prázdno v kebuli, najdu si všecko na křižovatce na elektronické tabuli. Mají tam aj lavečku a zítku, aby si to užili pěkně v klídku. A sexto. Kdyby v půdách majetek hořel, stačí, když hotař zakřičí a hned nebo třeba až za týden dojedu vlkoští hasiči. A jestli mají ten nový vůz v pořádku, můžu s ní dojet třeba i pospátku. A septimo, když hotař, nedej bože, přísahu své volně poruší, ztratí majetek a od soudu dostane pěkně za uši. Bude-li za to stanovený tělesný trest, pro výstrahu lidu obecnému mu soud veřejně naloží fest. Vše, pane Richtář. Vše? Dobře, tak přikročíme k přísaze. Přikročíme k přísaze. Hotaři, předstupte k přísaze. Židem. Počkejte, páni radní. Moment, no nezdá se vám, že máte ty hotařů nejak málo? Ne. Víte co? Vemte aj našeho Toníka. On vám umí tak počítat, že jedním mrknutím oka spočítá všechny fazole polévce a sklínku vína vidí aj za rožek. No. Co myslíte, pane Horný, zebrem ho? No, děláme test! Jestli ho máme zebrat, tak se podrobí... Pasem! Přístej zkus! Pasem! Tož, to je to. Kolik prstů vidíš? Jeden a půl. Neradí. Dva a půl prsta! Tož, to je neštivo. Děcka, pojďte se. Kolik vidíte prstů? Ten to není kompletní, že? Kolik vidíte prstů? Jeden a půl. Jeden a půl. Takže já mám brýle, vy nemáte brýle a vidíte to, co já. On má brýle, já mám brýle a on vidí o jeden prst víc. Čím to bude, děcka? Že má bystý zrak, bereme ho, vidí víc jak ní ostatní. Ne, nemá bystý zrak, má... Takový bude dobře hlídat. Bylo to dva a půl, ne jeden a půl. Ten druhý skonává. Ten druhý zlodí až za metrů. Berem ho, vidí víc jak ní ostatní. Tož dobře, zachraň se mezi ostatních. Tady to párátko, zahoď, ven si pořád do palicu. Dobře. Pane Horný, pokračujte. Vy pokleknite a obnažte hlavy. To sluníčko, nebude úpal? Chceš mi dotaz? Chceš mi dotaz, musíme to vydržet. Já to připálím. Opakujte hlasem srozumitelným a zřetelným. My hotaři! Vědomí si odpovědnosti své! Pořádně! Dostaneš palicu. Za něj policajt. Se zavazujeme horu dobře strážit. Aby nikdo. Osoba známá či neznámá. Ta osoba. Ticho. Příbuzný či představený. Do hory nechodil. A žádný škod nepáchal. Koho zadržíme? Před Richtářa ho předvedeme. A soudu veřejnému se zodpovídat bude. K Temu nám dopomáhej svatý Urbán. K temu nám dopomáhej
pan Tondo? Urbáničko! Patron všetkých vinařů! Patron všetkých vinařů! Tak přísaháme! Tak přísaháme! Čil, notaři, pomnite, že veškerý nárok vinařský ve vás důvěru vkládá, proto tyto přísahu věrně dodržte a horu chraňte. A včíl, zaražte horu! Já doufám, že důvěru ukázal skladenou, nesplamete. Pojďte, staříčku. Pojďte na to, kluci. Amor. Vy byste hledali, kdo je tady. Bože!